děkujem, uh, že jste mě pozvali, uh, nakolik byla konferencia, tak jsem rozmýšlel, či mám přijít, lebo aby mě uh, nebylo vela, aby, aby jste si to nějak nezošklivili, ale uh, přišel jsem uh, a to, že jsme přišli, že jste přišli vy, uh, jste požehnaný, lebo se budeme zaobrat běžným slovom, ale pojďme, pojďme najprv se postavit a pojďme tak uctěvat pána, a pýtaj, aby dneska skutečně k tebe přišlo slovo Hallelujah, máme ruky hore, Hallelujah, Dioshene Mangarala, Diosapapa, papá, Menkerele, Bede, Hallelujah, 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 Svatý Bože všemohoucí, ty jsi pánem, ty jsi králem. Dávám ti svoje srdce, dávám ti srdce posluchačů, naše, naše ústa, uši a prosíme, aby si hovořil, prosíme, aby se dostali věci do souladu s tebou, s boží vůli, s božím slovem, naše životy dokonale a děkujeme ti za to, že v tobě je život, v tobě je pozdvihnutí, v tobě je... Povýšení v tobě je velkost a bez tebe nic není, ale s tebou jsme víc než vítězové. Haleluja. amen, amen, amen. Dobré, bratia, takže budeme se zaoberat Božím slovom a asi já, já zopakujem některé věci z konferenciem a možná trochu jinak, lebo velice intenzivně se zaoberám. Před se jsem, jsem si takovou položil otázku co vlastně kázat. A potom jsem tu otázku rozšířil a došel jsem teda k té obecnější otázce, co vlastně jdeme robit, ne na konferenci, ale celkovo a ještě jinak, co vlastně s životom. Co vlastně je jeden lidský život? Uh, Víte, ono to všechno je také, ono to je, je bez opravných uh, možností. Hej. To, je, to je na tom že na životě i zajímavé, a je zároveň také, také ostré. Uh, není žádná reinkarnace, není žádný, žádný nějaké nové a nové možnosti. Máme ten život iba jeden. Hej? A s tím životem, uh, samozřejmě, že máme jeden, lebo, lebo uh, jsme, jsme, jedna bytost, jeden, jedna duša, která, uh, která, konkrétně vnímá. A všechny ty ostatní věci, prostě uh, možnosti viacerých životů, možnosti uh, očistce, to, to uh, Víme, že to jsou věci nepravdivé, falošné, zbytočné. Dobré, takže já jsem, si, já jsem si prostě kladl otázku a došel jsem, uh, došel jsem k jedné uh, odpovědi. A ak dá Boh milost, aby som to tak odozdal, jako si myslím, že to je, tak fakt jsem uh, přesvědčený, že jste urobili dobré, že jste přišli, ale to jste urobili každopádně, že? No. Takže, prosím vás, máme jeden život. Vběhli jsme na dráhu, nebudeme hovořit o tom, či ta dráha je tvrdá, či není. Ako jsme za, začali svůj život? Pláčom hej. A, a prostě nějakým způsobem se z něho ukrajuje. Pro těch, kteří ještě nejste znovu zroděný, Hej. To znamená, který jste ještě neprijali jiný druh života, to je ten božský život, tak chcem poradit jednu věc. Pokud to neurobíš, tak svůj život prehráš. Lebo to není tak, že, že možno se obrátím, možno se neobrátím a na tom nějak nezáleží. Ta situace je úplně jiná. Bez Boha, bez Ježíša Krista nejde je žádný život. Máme iba život biologický, ten vyprchává a nakonec všetci lidé, kolik jich bolo, všetci hrdinově, kolik jich bolo, všetci malý, velký, tak nakonec, ten život skončil a pokud se někdo neobrátil, tak skončila aj akákoliv pozitivná možnost, lebo, lebo Biblia úplně hovorí jasně o spasení a zatracení. Takže, takže pokud se ještě neprijel Ježíše Krista nebo neprijela, tak jediná možnost, jako smrtelný člověk, který je nádoba, z kterého život, ten biologický život uchází, může získat život, večný, ozajistný život je, že se stretne s tím, kdo ho má. To není také těžké pochopit, hej. Nemá ho nikdo jiný, nemá ho prosnáža ani svatý Pavol. On ho přijal, hej, ale nemůže přijat ani od Pavla. Ani od někoho jiného. Jeden jediný, kdo má život večný, sám v sebe, je ten, který se. Má ho Bůh, ale Bůh se s tebou podělí tím způsobem, že, že dal tento život Ježíšovi Kristovi. Ono má sám v sebe. To znamená, ta nádoba pominutelná se musí stretnout s věčnostou a dostaneš večný život. Ako skrze Ježíše Krista, ako skrze Ježíše Krista, skrze evanielium, skrze slova o Ježíšovi Kristovi, lebo Rímanom 1.16 je, že Evanilům je Božou mocou na spasení. V tom není žádná pochybnost na spasení každému, kdo verí. Já nikoho nechcem vyděsit, Ale spasení je nutnost. To není nějaká prostě nějaký rozmar. Keby to bylo rozmar, tak by to všechno nebylo tak tvrdé, jako to je. Ani život by nebyl tvrdý. keby to byla taká zábava, ani smrt na kříži by nebyla taká brutální, ale fakt je ten, že je vylitá krv, je je večný život, je porazená smrt, je porazené peklo. V kým? V našem pánovi Ježíšovi Kristovi. Takže prejistotu na začátek, nakolko jsem počul z modlitby, že jsou to i noví lidi, tak, tak ti chce povědět, že musíš se musíš reagovat na tuto zprávu a ta zpráva je, že Ježíš Kristus porazil smrt, zobral tvoje hřechy na seba, zomrel, stal z mrtvých a má život a dělí se so životom s každým, kdo zavolá na něho. Čiže prvá věc je, kdo neprijal Ježíše Krista, život prehrál, lebo Čeho prežil lepší alebo horší, tak bez Ježíša je to nemožné. Prosím vás, kdo jste veriaci kdo chcete přijat Ježíše Krista, zavřete oči, Robíme znovu jedno vyznání. Čiže aj ty, kteří už jste obrátěni, aj ty, kteří ještě nejste, ale chcete přijat Ježíše Krista, chcete věčný život, tak prosím vás, zatvorte oči a zodvihnite jednu ruku a zavoláme na pána, hej? Dobré? Víš, že ty ruku, tak pekně, pekně, ať nech to pán vidí, hej. Haleluja, haleluja, děka Bohu, děka Bohu, haleluja, děka Bohu, haleluja. A nechce to vzniknout z ruku uh, fyzicky, aspoň vo vnútri. <laughs> Ale dole, ona ta ruka není tak velmi důležitá. Důležitá je teraz, co pověš, lebo pověš něco, co si myslíš, čemu veríš. A je dobré toto povedat například Svatý Bože Všemohoucí, možná všetci, Svetý Bože Všemohoucí, vím, že žiješ, i když tě nevidím. Vím, že jsi svatý a vím, že já jsem hřešný člověk. Z celého srdce ti děkuji, že jsi dal svého syna, aby jsem já nezahynul za svoje hřechy, ale mám odpustěné hřechy v jeho meně. Drahý Ježíš, odpusti mi hriechy a prosím tě, aby si přišel do mého života, aby si ho zmenil, lebo túžím po večnom životě. Odpusti mi viny a přijď. Haleluja, amen. Tak jsi to urobil uh, seriózně, čo se nedá urobit neseriózně, Hej. tak, tak pro tebe platí další věci. Tak teda se budu věnovat dalším. Dobře. tak většina z vás je zachráněná, spasená. Hej. Tak je, prosím vás, další krok je důležité na, na to, jak si skončit u, u velkosti. Hej. Boh skutočně ke mně hovoril, že další cesta je velkost a já jsem já jsem prostě uviděl, že, že to, co žijeme, no, není zlé, nemůžeme reptat, ale prosím vás, my jsme tak pod vplyvom veškerého, veškerého vyučování, které to je asi tisíc rokov, že, které je proti velkosti. Hej? Prosím vás, to, co žijeme, je proti velkosti. Je to proti, proti skutečnému pozdvihnutí člověka. Uh, roky si to hovorilo, že křesťanstvo z, je spojené s něčím, co nemusí být velké. co vlastně má uh, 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 vo svém uh, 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 genu něco malé, skromné, servilné, pokorné, také, že, že keď, někdo, když někdo začne rozmýšlet o tom, že by mohl být velký a popri tom Boh rozmýšlá, aby si bol velký a někdo o tom začne rozmýšlet, tak to je jako keby ho, to je jako s tými krabmi, větě, když jeden krab se šplhá hore, tak ty ostatní z ho zase stáhnu dole, ale prosím vás, to verím, že se netýká až tak velmi Martina, ale já si myslím, že i Martina. Hej? Čiže je něco, je něco, co může být větší. Ve, hej? Prepáčte, já jsem tu prorokoval asi, já větě, že prorokuju uh, občas, teraz nevím, či to je 5 rokov, 5, 7 rokov, ale to tam vtedy nebol, uh, to jen, to si pamatám, ale kolik <laughs> je to rokov, nevím, že Bůh pozvihne finančně mnohých. pamatáte na to? Já jsem se na to rozčiloval, lebo já bych to prorokoval rád doma, hej? Ale, ale, je třeba prostě hovorit to, co hovorí Boh. A, a, já verím, že Boh vás mnohých pozdvihol. Hej? A teraz dávajte pozor, že, že kteří reagovali vtedy věrou na, na a, tuto situaci za těch posledních 5 alebo 7 rokov, můžeš konštatovat, že Boh ťa pozvihul, pozvihul, tak dávejte pozor, boh tě pozvihne a k tomu uveríš násobně. Násobně. Ne trochu a ne ani jedenkrát, ale budeš tam připisovat nuly. Povedz, suserovi, nech tě boh požehná. Haleluja. Komu se to páčí, tak nech pově. Haleluja, vďaka bohu. Dobře, čiže co s tím, hej? Čo s tím? Prosím vás, třeba urobit přistávací plechu, bez kterého to nejde. První krok je záchrana duše, spasení. Druhý krok, nevynechatelný, je seriózní život před Bohem. Seriózní život. Čiže, čiže je, je třeba dát si život do poriadku vo s Božím slovom, a nehrešit. Hej? Pís pardon, písmo hovorí, že hrešíme jak tak, ale ne není to náš cíl, ne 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 bojujeme s ním. Hej? Takže prosím vás, e e je to prvá věc, žít dobrý morální život. Mládež, nech pově, haleluja, těšíme se. <laughs> haleluja. Uh, no čo to je, čo to je, uh, prosím vás, tři věci vám povím, tři věci, uh, morální život, uh, sa, uh, samozřejmě jsou to sexuální hříchy, hej. Uh, bez k, berete berete ten směr velikost. Prosím vás, aj starší lidé, ještě ještě my jsme neskončili ještě. Já jsem vravil, když jsem viděl Enocha, já jsem prelepil uh, uh, tu nálepku s tě do Tuto, tuto jsem mal takovou nálepku, tak jsem se vrávil, tak ještě vydržím asi toto to, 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 kolko rokov. A keď jsem viděl Enocha, tak jsem se pribalil a dal jsem tam několik rokov navíše. Prečo? Lebo furt to, tu jsme. A nakonec to může být skutečně velice velké a požehnané. Haleluja. Povad susedovi prajem ti velký život. Takže, pár nevynechatelných věcí, bez kterých to nejde, a to je morální život. Za jsou to sexuální hriechy, za druhé návykové látky. Návykové látky, já nevím, ako to je dneska, ako veľa ľudia, ľudia píjí, ale uh, uh, já si myslím, že popíjají kombinují to s dinilem, alebo čo to je dneska za prášky, a tak prožívají své sladké zabudnutia. E, já vám povím, je třeba s tím zatočit. Hej? Já, keď jsem hovoril, o, o, rozmýšlel o velkosti, těž jsem přišel k, k jednomu bodu, který musím změnit, potom vám ho povím. E, no a, a e, totiž mě nikdy nešlo do hlavy, že se Noach opil. Víte, já jsem počul tě výklady, že tam se zmenil tlak a vlhkost vzduchu, vtedy to byla šťáva, potom to skvasilo, on se z toho opil. Prosím vás, já dneska tomu vůbec neverím. Vůbec neverím, lebo on se opil. Prečo? Proč se opil? No lebo popíjal. Lot. Prosím vás. Taká absurdná situace, že, že dcery ho dvakrát opili a potom, potom tam tě odporné věci robili. Mně to nikdy nebylo jasné, ako někdo někoho může opít. Že čo, ho a, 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 a nalili mu víno do, do hrdla? Ne, jaký byl problém? Popíjal. Někdo si možná jen tak šlupne jednu drožku. Možná, že jde na, na žůrik. A tam se prolemí led a opěs. Prosím vás, a to jsou tě případy, proto to je v Biblii. Víte, to, to, to je tak trošku, hej? Dobré? E, no a výsledky, katastrofa. Katastrofa. Těž jsem nikdy nik, nik nechápal. E, bral jsem to jako velmi, velmi silné. Já jsem bral, že největší hriešník při Noachovi, je ten jeho mladší syn. Hej, hej. No, později se, největší hřešník to byl Noach. A urobil jednu úplně nerozumnou věc, že vyslovil e, slova a vyslovil kliatbu na jednoho ze svých potomků, co je zle. Nech už ho robil, čo chcel, tak prekliať ho na, na, na všetky pokolenie, tak e, e, prosím vás, no a čím, čím, to bylo způsobené? Tím, že, ten, že se opil a ráno vstal ze svojho Dobre, čiže, čiže nepijeme, hej? Za prvé sexuální hriechy, za druhé nepijeme. Redukujeme. Snižujeme držíme to pod kontrolou. Nechodíme na žury, nechodíme tam, kde, je, kde, to teče průdom. Ano, některý vidím, že s tím nemáte vůbec problém, ale já, já jsem například s jedným bratom šel na juh a on tam, já jsem ne, nechápal, on dohovaral svoje mame, lebo na juhu popíjají. Víte, proč popíjají? Lebo mají hrozno jako noach. A to hrozno ono jim vzkysne. A oni ho mají v komore. A tětka, keď jde, ona tam má taky štamperník. Ona nevela pije. Ona popíja. A celý den je v takom sladkom opare. A nebezpečenstvo toho, že by se opila, je poměrně silné. Takže, bratia, nevím, kdo máte vinicu, ale Urobme jedno rozhodnutí, prosím tě, prosím za to roče a teraz si urobíme rozhodnutí sexuální hřechy. Povedz, nenavidím sexuální hřechy, budem proti ním bojovat, lebo neskazí ani nezabrzí můj život. Chcem být čistý v této věci, posvětěný a požehnaný. V méně Ježíš se protivím aj návykovým látkám, drogám, práškom, alkoholu, nezmení můj život. Neoslabí můj život. Haleluja. A, a, Sůsledově povedz, pán tě požehnaj. Dobré. Tretí vec je, přátelé, tretí věc nevynechatelná je termín, který jsme vola, který hovorili, který zmizel a to je zavězanost. Nevím, jak u vás, ale, ale zavězanost, prosím vás, zavězanost, nepřišel ne, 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 ne jsem proto, aby jsem hovoril o zavězanosti. Hej. To si musí v každý, prostě každý pastor ve zboru nastavit, ale prosím vás, chcem povedat několik myšlenok. Hej. Bez zavězanosti není nič. nič. A skoro zavězanost není zavězanost. Někdo například no ale on je, je skoro všadě. To je ne, ne, ne. jako, že například, kdybys povedal, že Aďo je skoro, skoro vždycky je na svém městě. Hej? Skoro vždycky není zavězanost. Samozřejmě opravněné věci, ale, ale, ale ne nějak Ako by si chápal to, že například by si prošel skoro vždycky do roboty? A říká, rozumíš, jako, čo po mně chcou? Máme takých variacích, že prostě oni přijdou skoro vždycky do roboty. A nechápu, čo po nich chceme, lebo dostali výplatu a potom neprišli. A, a takže, takže, toto není zaviazanost. Chápeme, hej? Představ si, že tvoj manžel skoro vždycky prespává u vás ale raz za měsíc ho nějaký rapel a z nějakého záhadného důvodu raz za měsíc a nepríděl jinak 29 krát Je to zavězanost, je to vernost? No ne, ne, samozřejmě. Když je někdo verný, tak je verný stále. Takže vám to předkladám, lebo toto je, toto je, toto je základ. Chcete vědět? Chcete vědět pár příkladů? Uh, například, uh, například celá myšlenka stáda, uh, to že, to, že veriaci byli pastěry, znamená, že byli na svém městě vždy. Nemůžeš, nemůžeš, občas podojit kravu. A nebo, že budeš ji dojít, uh, budeš dojít uh, dva týždně, tři týždně a potom jeden týždeň. Nie anebo jeden týždě, a anebo děťa, děťa, ono skoro vždycky krmí děti, ale prostě dva dny, jí to ne, jako dva, dny, dva, tři dny e, e, to mamu nebavil. Je to možné nebo ne? No toto je zavězanost Přátelé, já jsem tak rád, že jsem zaviazaný, já jsem skoro na každém zhromaždění a teď ke... něco tak je vážná příčina. <laughs> ano, musíš, dobré, dobré, zavězanost. Dobré hovorím, že je to polnohospodár, skoro vždycky poleje. Skoro vždycky. Ale potom, když je sucho, tak náhoda, zrovna se mu nechce, nechá to, nechá to týden tak a, a potom ti pojelo co chceš? Ať já jsem polejoval skoro vždycky, hej. Dobře, je zavézno sexuální a návykové látky, zavíja za nos. Dobře, dobře, aleluja. Takže prosím tě, ještě potom tu je další vady charakteru, o kterých jsem hovoril na konferenci, takže o tom nejdu hovorit, to jsou tu vnútené posty, ale toto je důležité, vyhnout se sexuálním Dobré? Dobré, mládež, vypínáme, obcházáme neklikáme, vítězíme, lebo bez toho nie je Je to tak. Já mám taky dojem, že jsme v určitom bodě, který tu nebol. do e, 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 generácie dopredu stačili tieto hodnoty, to, ako jsme žili na to, aby děti ostávali pri pánovi. Hej? Hej? Prosím vás, dneska, Ponuka zábavy a rozkoší je tak silná a intenzivná, že keď, keď mládež ponukneme něco, co se dá nazvat nějaký, nějaký průměrný dobrý kresenský život, tak ta konkurence je vonka je příliš velká. Cítíme to. Proto se musíme zaobrat tím, že, že se musíme, musíme skutečně dostat do nějaké forsáže, aby naše životy byly větší. Vidím, že chápete, o čem hovorím. Dobře? Dobré. Super. Uh, takže, uh, uh, zaviazanost, nehrešit, nepít. Uh, a teraz je moje otázka, stačí to? Stačí to? Možná ještě bychom tam dali presazovat autoritu, keď ochorieš, tak vyženeš diabla keď se nedarí v, v, v zamestnaní vyže než Diabla, nebo si víc jako vítěz Kristu Ježišovi, vďaka pánovi. Hej. Ale moje otázka je, či vám to stačí. Či to stačí. Já, moje je ne. Zásadně ne. Lebo, lebo v tohoto typu vychází úplně z zvláštních z pozic, a sice, Myslíme si, že za to, že žijeme dobrý život a jsme slušně zavězaní, že zažijeme mimoriadné požehnání, musím vám povídat, že není. Tím, že žiješ normál, morální život, hej, že se že snažíš skutečně, já nevím, nepozřeš na ženu, hej, vyhybáš se všetkému, ano, zachováš spaseně, ale prosím tě, na základě toho se nestane nic velké. Chápete to činně? Já vám povím pravdu, my jsme, my jsme roky čakali, že toto bude stačit. Že keď prostě budeme dobrý, budeme, budeme se chovat tak, jako se to pánovi páčí, občas pošmikneme, lebo hrešíme všetci, že? Že toto, toto prostě nějakým způsobem bude stačit a bude všetko to, co chceme. Bratia a sestry, Hovorím vám k, k zrelým křesťanům. Cítíte, že ne. Čak? Cítíte, že ne. A já. A já. Čiže já jsem se začal kladl otázku, jak ako to urobiť. Přijdem do, do Martina a, a prehlásíme dvanáctkrát, my budeme mať uh, pecka život, my budeme, uh, my budeme vo vetre světého ducha, pójde to a tak dále to se mi zdá trochu lacné, ale prvá věc je, aby si člověk uvědomil, že skutečně nechcem žít život priemerný, polozavězaný, vlažný, zachováš, zachováš spaseně, ale když se pozřeš na Boží slovo, tak vidíš, že životy lidí takto, takto nepreběhají. Zavězanost, je. Pár příkladů jsem vravil, že povím. Možíš, 40 rokov zaviazanie pásl ovce. To víme, to jsou ti známé příběhy. 40 rokov bol na svojem městě, keď ho střetl Boh. Moje otázka. Páčil se Bohu i předtím? No, páčil. Bol, chtěl volat, co urobiť, určitě rozmýšlel o pánovi, ale pravděpodobně bychom vůbec se nedozvěděli, že nějaký taky možíš je. Hej. E, potom mal stretnutí s Bohom v kry a všetci víme o Možišovi. Lebo byl zaviazaný. Prosím vás, to je podměnka. Jak si někdo myslí, že, že na něho přijde nějaká mimoriadná božá návštěva, tak já chcem povedat, aby jsme se nešulili. Hej? Víte, to je také, že, že Boh může aj, aj osla navštívit a já nevím čo. E, nezdá se mi to správné, lebo to má svoje podmínky. Další e, e, příklad Elizeus. Hej. Elizeus bol veliký prorok, hej. bez debat. E, kedy přišel Eliáš, navštívil ho, hodil na něho plášť, keď zavězaně oral. Bol, tuším, za dvanáctým, tím sprežením volou a oral. Bol dobrý člověk? Asi hej. Byl spokojený? Asi ne. Bol Mojžiš spokojený těch 40 rokov na pušti? Asi ne. Byl by spasený? Asi hej. Čiže, čiže zavázanost je velmi důležitá hodnota. Nehřešit je velká hodnota, ale znovu hovorím to, čo, to, co prostě si mnohí myslí, že to stačí na velkost života. Ne, stačí to na slušný život. Já ti neberu tvůj slušný život. A keď má někdo taky obyčejný slušný život, že se věnuje rodině, robotě a je s tím spokojený, dobré, ale moje otázka je, či náhodou nechcete víc. Spýtaj se suda, suseda, nebolo by náhodou, nechceš trochu větší život? Učeníci. co robili učeníci? Zaviazaně lovili ryby. Čiže, ak si zaviazaný člověk, ak ti, ta, ak ti tento termín hovorí, hej, a nehrešíš a nelítaš v, v nějakých, prostě, já nevím, látkách a tak dále, tak prosím tě, máš dobrou pozici, aby poločo vystřelilo vyše. Hej. No a teraz si velká otázka, jak to urobit. Kolik chcete čekat na povýšení? Já sám vím, ne? Je? Je? Ne na povýšení v onom v robotě, na povýšení od Boha. Kolik chcete povýšení od Boha? No, to už je lepší, přátelé. Čiže, ako na to? Čo povíme Bohu? povyš nás. A to treba povedat, samozřejmě, hej? Ale otázka je, co můžeme urobiť, aby jsme, aby jsme ze všech pohli a to je poměrně jednoduché, je to v šesté kapitole uh, m, uh, Matuša. V kapitole Matuša. Čiže základ je dobrý život, nebudu se opakovat. A v šesté kapitole Matuše, tak jak listujete, tak můžete najít ty verše, uh, které hovoří o tom, že o, uh, podle mého názoru je to o hledání Boha. Hej. Uh, jsou tam tři věci, to jsem vrátil na konferenci, je tam uh, uh, almužna, post a modlitba, takže to najděte. Já si dám důsadko, kdo volíte, hej, okay. Nikdo nemáte, tak <laughs> Halleluja. Bože, prosím, abyste otevřel touhu v nás po, po božím navštívení. Uh, po povýšení, po dalším směrování, po reálných věcech. Haleluja. Prosím vás, otázka je, je to možné? Může člověk něco urobit? No samozřejmě. Samozřejmě. Uh, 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 jsou tam tři věci, to je modlitba, post a almužna. Hej? Uh, já nemám pochyb, že co se týká financí, tak jste velice štědrý, jinak byste neměli budovu. Uh, čo se týká modlitev, tak je to velmi dobré, ale já si myslím, že to je to, co já si myslím, že třeba udělat korekci, alespoň v mojom životě. Pokud se chci dostat dalej, tak já musím přidat posty. Slovo pánovi. Ale... Není to krásné. Není to krásné. Vědět, že když se takto budeme správat, tak můžeme očekávat boží navštívení. Vážně. Najdeme to v Korneliovi, hej. Kornelius toto robil. Já jsem pres... byl Kornelius morální? Odpověď je ano, lebo je napísané, že byl bohabojný. Bol Kornelius zaviazaný? No ano, lebo byl voják. Titul jeho jeho uh, jeho uh, povolania znamenalo, že on byl on bol a zaviazaný člověk a on přidal tři věci, které pohly nebo na to, aby jsme byli povýšeni, prosím vás, nič nám ne... Ne, že neostává. Nejde to jinak, iba to, že, bo... že nebo se skloní, spojí se s náma, samozřejmě my sedíme v ponebeské oblasti a tak dále, tak a vola co se stane, lebo keď hovoríme o velkosti, velký je Boh. Když hovoríme o vítězství, tak vítězstvo je Boh. Když hovoríme o autoritě, tak Boh je nejvyšší vítěz. Uh, uh, bojovat proti Bohu nemá význam a dobré je, aby Boh byl na naší straně a bojoval naše boje. To je to, že, že jsme více jako vítěz Kristu Ježíšovi. Hej, že my nebojujeme, lebo už je vybojované a náš boj věry je uh, v, v věre, v autoritě a v tom, že umravníme vlastné tělo. Je v tom obrovská motivácia obrovská motivace. Takže, bratia, budeme se daleko viac postit, nie jako nábožní ľudia, kteří se postě na to, aby, aby já nevím, i stvrdlo jich srdce, odsudili ostatních. ale Korneliu, pozor, ku Korneliu by přišel aniel, hej, ku Korneliu by přišel aniel. Mně se to zdá zvláštní. Lebo my se modlíme, postíme a dáváme almužny, když máme nějaký problém a chceme, aby do toho vstupil Boh. Já jsem přesvědčený, že Cornelius žádný takový problém nemal. E, dokonce, dokonce někde je těžké hovorit i o finančním požehnání, lebo víte, dneska jsou lidé, co mají dost peněz. Nemůžeš stále hovorit, že Bůh ti pomůže, od exekutorů, ne, pro někoho to není vůbec motivace, ale by si pověděl, že mám, mám, mám dostatok. Hej? Uh, uh, pravděpodobně Cornelius nebyl chorý, lebo by, to, by tam, uh, bylo by tam vzpomenuté, že zároveň byl uzdravený. Hej? To znamená, že nemal problémy a Boh, boh poslal svého aněla. Prečo poslal svého aněla? Co se změnilo na Karlově v životě? To, že od té doby je velký. Nělen to, že je v Biblii, jen to, že si vzpomínáme v Cezareji na, na seslení Svatého Ducha, ale já jsem přesvědčený, že jeho život byl prostě velký. Jeho život byl od té doby jiný. Škoda, že věcej se o něm nepíše, ale bože, navštívení je velmi důležité. Prosím vás, potřebujeme uh, uh, také to navštívení a nech není iba kvůli zkouškám aby si urobil, kvůli tomu, aby vyšel biznis, kvůli tomu, aby se zprestal hádat so ženou, kvůli tomu, ale prostě a jednoduše my potřebujeme, aby náš život se dostal do kus vyšší úrovně a to je možné iba s tím, že přijde Boh do nášho života. Takže prosím tě, tak jak jsi morální a zavězený? kolik jste morální, schválně. He, dobrý, Kolik jste zavězený? Dobré. Kolik jste morální a zavězaný? <laughs> no, vlastně vás mi nič nechýba. <laughs> Takže má otázka. Kolik jste morální, zavězaný, postíte se, modlíte se a co to vytvrdíte? Dáváte ale možný. No, chválně. Haleluja, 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 haleluja. Boh navštíví tvoj život. A to robíš s tím motivem, že, že já potřebuju počuť Boha, tak prostě to přijde. E, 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 možná, že nepřijde přímo Aniel, ale prosím vás, co se bude dělat e, e, Budeš dostávat, to je to v a, skutky 2, budeš dostávat vízie o budoucnosti. Boh tě bude vťahovat do svojich plánů, nebo ti bude ukazovat tvoji budoucnost. Ej? Proto my musíme se otvoriť a, a věřit tomu, že naše budoucnost je daleko většia jako to, co bylo. Bratě, treba, treba se otvorit na úplně velké věci. E, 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 Povím možná věci, kterým který něj každý bude rozumět, lebo se týká těch generací předtím. Já když jsem zakládal sbor, já, já jsem chtěl mít velký sbor. Víte, jaký? Já vím přesně. 70 lidí ale úplně vážně. To byl vtedy zrelý, dobrý sbor. To tak bylo. A já, bylo to v mojí mysleně. E, e, Když se týkalo o financie, tak jsem, tak jsem začal podnikat s tím cílem, aby jsem byl trochu slobodnější a měl se trochu lepší, jako ostatní. A moje otázka je, proč od začátku nebylo to všechno také velké? Já vám povím to, co jsem říkal na konferenci. co všetko v lidech drěme, hej? To je to, že například velké, velké zhromažení nejsou dobré, hej? E, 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 ľudia útočí do, do osob, který vedě zhromaždit vela lidí, za kterým jde zástupit. Benny Hinn, hej. Hej, To nedává logiku. E, Asi na tom chlape vyvolat, co je asi zažívá nějaké bože navštívení, že, že mu odpustí, já nevím, aj oblečení a všetko možné, ale prostě jedno, že normální lidé jsou hladní potom tom, aby byli dotknutí od Boha a je dobré, že tam je veľa lidí, že jsou tam zástupy. Že evangelium se má kázat osobně. No, já vám povím, že čím dám se zkušenosti s tím, že lidé se obracují, a dneska jsme měli mali jsme obrguláš, 200 porcí bylo. 200 porcí. Všetko se zjedlo. <laughs> Okrem mě. Lebo jsem nechtěl jít taky prejedený, keď, keď jsem, a zároveň hovorí to postě, nie? To by bylo trochu podvod. <laughs> Cešturec. Dobré, kde jsme? Velkost. Zavři oči, prosím tě. Zavři oči a povede, že všetko to může být větší mám iba jeden život. Nech ještě zažijem požvihnutě. Nech zažijeme velké věci. Haleluja. Modli se. Dio šenegem pareli, dio papá. Všetko může být větší. Tvoje manželstvo nemusí být iba také slušné, že se nebijete. Splněním povinností raz za měsíc. Ne, nemůže to být lepší. Vidím, že někteří manželé se naklonili ke svým družkám životným a něco jim šičkají. Všetko může být větší. Televizní služba musí být větší. Musí Což máme spokojit s několika tisíc milionů. Víte, jakou máme sledovanost? Ako hříb s lampou. Vážně. A popřitom, popřitom to je, to je nějaká, to je nějaká velká postava, ne? Když se pově hřípa pod lampou. Pokud tam nemá politika, tak má menší sledovanost, jako my. 3-4 tisíc. Když tam má ministra, tak je 20, hej? Dobré, ale podle mě to dosáhneme bez ministra. Na, iba tím, že, že prostě všetko se zlepší. Hallelujah, Nech tě Boh požehná. A nech všetko funguje. Bohuž připíše nulu. Prečo nie? Kde jsme se zastavili v myslení? Máme věcej jako bežný. A čo je bežný? Nebeský. Proč ne? Korporácie, akciové společnosti. Kde to je? To, je, to jsou cizé slova pro nás. My známe živnostník. Většinou je živnostník. To je pracující, který se, kterého vykoristovali a teraz vykoristuje sám seba. To je, to je definice živnostníka. Ale dobré to zní, Ako se máš podnikatel. Podnikatel. Haleluja, Giošine Menkere, haleluja. Kde jsme skončili? Bohužel daj smer. Pohni, drni do mě, pohni. velkost, velkost. Opakujeme, já nechci, aby jsme to iba, iba deklarovali, já cítím, že je na to čas. Prosím vás, zoberte autobus, choďte do Bratislavy na Van fest. A i v tom jsme měli myslení, že to jsou oni, nech si to tam pěkně nech se oloupou na tom, nech se na hej. Ne, ne, ne. Třeba posilňovat velké akcie, hej? Lebo to jsem vravil, že ďábel uh, hovorí, ale čo tam, čo tam budeš robit, ve tých tam je dost, na, na mě nezáleží. ne? Uh, Pametáte, co povedal Enochej, keď je, keď je milionový dav a boh někoho uzdraví, tak nech, nech si to ty. To znamená, že boh jedná úplně s každým, nezáleží na tom, či to je v dave, alebo je to osobně. Takže prosím vás, podporujte velké věci, Lebo to zdvíhá naše myšleně, Samozřejmě budeme robit i konferenci dále a budeme robit věci, které nás posouvají. Například vám povím Peťo Kuba, čo koupil ten stán. Puf, já jsem se pozrel na to video. <laughs> to, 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 to to, viděli jste, jak se to rozkladalo. To, to je, lidé, to je obrovské. To je obrovské. Nebo toto je velká budova, hej. Já vám prozradím jednu věc. Za, za poměrně rych, rychlo budete hovořit, co dě, proč jsme to urobili také malé. Vážně. Vážně. Nech Bůh změní naše myšlení. Nech to všechno je daleko zrušující a reálně. Hej, já hovorím o naštívení, čiže, čiže Morální život, zaviazený život, posty, modlitby, toto všechno je v pořádku, ale potom treba čekat na pozvyžnutí A teraz pozor, pozvinnutí přijde iba na základě tvojho osobného obecenstva s Bohom, bodka. Príjemný život přijde na základě toho, že robíš to, co ostatní a nebudeš robit věc. primární život. Já nevím, že... A budeš spasený, abych, abych vás neviděl. Budeš spasený. Keď, keď, keď budeš spasený. Když budeš mít dobrý morální život, taky, taky regionální, veľa lidí tak, tak žije prostě, ale, ale uh, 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 asi se o tebe nebude písat Bibliuš, ale uh, není, v tom, není v tom nějaké velké pozdvihnutí, lebo velké pozdvihnutí je na základě toho, že Boh tebe hovorí osobně, Bratia, to nevynechatelné, ne. sestry samozřejmě těž. Takže prosím vás, tak jak se modlíš, postíš, tak jak hledáš pána, stoj o to, aby Bůh osobně ti povedal, co vlastně ty máš s tím svým životem robiť, lebo my nevíme. My jsme limitovaní vším tím dookola. Příklad mi, hej, hej, můj plán 70 lidí. Já jsem to uvedl, Uh, ale keby som dal viacej na pána, viete, keby som, se sa už tedy modlil, tak moje presvedčenie je, uh, a nebo keby, keby, mi někdo dal tak ukázání, jako dneska vám, já vám, tak moje přesvědčení je, že, že to je úplně jiné, lebo není pravda, že vtedy bylo všetko malé. Byl bonke, který presahoval naš mysl. Jongičo, však jsme o tom věděli, jaké je obrovské probudění, ale, ale, ale to znamená, že to šlo. Haleluja. Haleluja. Pojde to, Martině? Haleluja. Modleme se. Dio šenema Jesus, šola, macha lara, baj, navštiv nás. Navštiv nás, drahý panem. Náštěv jednoho každého, a jeho život je usměrněný, nech je uspokojený, nech vidí budoucnost božíma očima, velkýma očima, nech vidí odměny v nebi a nech vidí to, jak ty ho používáš na velké věci. Haleluja, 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 haleluja. Však, prosím vás, takže, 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 modlíte se, ak někoho navštíví aniel, děká pánovi. Ale bežně to je tak, že, že svatý duch se začne prihovárat ľuďom, tak buďte velmi pozorní. Budete hovoriť o tom, co by si mohl robiť. Budou to také spermata, také, také závdavky, také, prostě, také fragmenty. Dávají na to velmi dobrý pozor. Lebo v tom, to je to, co je v druhé kapitole skutkou. Hej? Že světý duch, je na to, aby, aby na, duch je na to, aby nám ukázal budoucnost. Tam nie vzpomenuté věci, uzdravování, padání a tak dále. To je autorita v Kristu. Ale světý duch je daný na to, aby nám ukázal, že ta že budoucnost, a ta budoucnost bude podle poriadku nebeského, ne podle, podle ludského. Takže já to vidím asi tak. Budeme hledat pána e, a keď sa ti, keď sa ti pán přihovorí, tak prosím tě na to reaguj. Příklady. Možíš, keď se pán ukázal v kry, reagoval? Čemu čomu pán povedal? Ledva, ledva reagoval. A popri tom, já jsem přesvědčený, že celý 40 rokov rozmýšlel, prečo to vtedy nešlo, kde byl Boh, ako by mohl Boh Izraeli pomoct. A potom, když se s ním Boh setkal, tak povedal, už se mají hovory, zahrozil velmi hlas, už, už jsem taky hbitý, ale nakonec išel. To je Gedeon, hej, nakonec išel. Abraham, prečo je velký? Lebo Boh. Boh mu povedal, pojď, a on išel. Prosím tě, velkou lásky ti hovorím, nechtěj vědět všecko. Nechtěj vědět všecko, lebo se nedozví všecko. Boh ti něco nastíní, něco, co můžeš robit. Každý z nás může, může něco robit. Teraz, teraz, jsem uh, uh, na, na tom guláši, co jsem nejedl, tak, tak tam přišel <laughs> klobásy dvě, no, tak jsem do sebe umiestnil a, a bol, tam, <laughs> bol tam jeden chlapík novoobrátěný, nesmírný introvert prostě. Tak jsem se s ním dal do debaty, do, do on je učitel slovenčiny, paní, výborně. Výborně. Však můžeš redigovat logos. Můžeš se tam, tam zapojit celý šťastný. Celý šťastný. Čiže, čiže je pozvihnutě v tom, keď, keď vcházíme do božích plánov, ale samozřejmě to ještě není velký život, že bude robit na logose. Hej? Ale už je to větší, ako keď nerobil nič. Je to jasné. Hej. Takže Abraham počul povec, keď pán zavolá, půjdem. To byla taká pesnička, nelutujem, nelutujem, že jsem išel, keď ma pán zavolal. Nepoznáte? Tak je to možné. Kdo ji pozná? Kam patříme? Nehovorím dobře o té generaci, že, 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 keď se někdo povýšil například na vedoucí špedici, rozumíš? Huh to už bylo, to byla pozícia. To byla pozícia. Lebo, lebo šoféry šoférovali a ona, si, ona jich dirigovala, přesně. To už bylo nějaké pozvěnutě. Dobré, ale Euka, proč není ta špericia tvoja? Lebo jsme to nemali v hlavě. Nám stačilo, že budeme vedoucí, Přijdeš do restaurace, tak by ti stačilo, že budeš šéfem mě, hej? No, normálně e, rozmýšlení je, že by tě mohla patřit ta restaurace. Tak to lidé rozmýšlejí. Haleluja. povedz někomu jinému teda zase, nech, tě pán poz e, nech ta pán dotkne a pozdvihne. Mládež, čak nechcete tam mít taky, taky velký život jako my. <laughs> nechceš být větší? Naš, máš na šlápnu, to je kamaráde. <laughs> Nech to stane. Nech máte velké životy vážně. Ale není velký život bez toho, že Boh ti pově, co máš robit. To nejde. Ani to, že za samotný post není velký život. Post je na to, aby si měl lepší obecnost s Bohem a Boh ti pově, čo máš robit. Mohli by se vela, vela o tom hovoriť. Je obecná božá vola, čo robíme všetci, tak je učiní spaseným, ale normálním. A potom je, že Boh k někomu přijde a povie mu. A otázka je, proč by nemal povedať tobě? Čiže, keď se budeš modlit, postit, tak dávaj pozor, co ti hovorí pán, hej? To ještě tu mám taky, že učeníci, ano, zavazeně lovili. Aha, Izák. Kde se stal Izák velkým? Kde se stal Izák velkým? Že iba tak, že išel do Egypta a tam, tam zbohatelně. Lebo Boh mu povedal, to je ta 26. kapitola Genesis, Boh mu povedal, že nikam nechoď, tu zasej. A on tam ostal, sklidil stonásobně, Čiže, keď k tebe Boh bude hovorit, tak očekávaj, že budeš dalšie, dostaneš další kroky. E, asi ti nepově všetko, co máš robiť, jako nepodal Abrahamovi, ale udá ti směr. A teraz, keď ti budeš ochotný, na to reagovat, tak prosím tě, reaguj, lebo v tom povolání, věš, někdy to je také velké, velmi krehké, ale cítí, že to je ono, tak ak se nebudeš jistý, tak se porad s pastorom, ale cítí, že, že tam uh, něco je a vtedy se rozhodní. Elizeus, potom, ako na to ľudia reagovali? Uh, Elizeus, keď viděl, že může být nějaký ušlechtilejší život, obetoval Rozsekal voli, obetoval jich a hotovo. Šalamun, keď mal navštívení od Boha. Šalamun je velký, ne, že byl že bol prostě on Šalamun, Šalamun je velký, že od Boha dostal navštívení. Boh se mu ukázal v Gibeoně. Uh, pozrite si, prosím vás, obeti, které obetoval, uh, obetoval uh, Šalamun. To znamená, že ne iba tak samo o sebe uh, príde, prídu od Boha, ale tím způsobem, co jsem hovoril, není to komplikované, hej? Vůbec to není komplikované. Boh po nás nechce, aby jsme 20 tisíc volů obetovali, ale on chce zaviazaný život, normální život, aby jsme nenáviděli hriech, aby jsme ho hladali a to hladání je modlitby, posty a almužny. Je to furt dokola. Uh, Opakuji, myslím si, že jste dobře pochopili finanční život, hej? Uh, Proč alebo ho pochopil uh, Aďo, hej? Uh, celého toho systému. Uh, uh, ale chcem povedat pro těch, kteří ještě, ještě jste trochu mimo, není uh, je možné následování Boha bez toho, že Boh se zastará do tvojich finančních věcí, alebo ak chcete hmotného života. Je to nemožné. Nevím, že to na konferenci Enoch, a nebo jako dostal zbor, to víte, či ne? Hej? Vdravil jsem to, či ne? E, e, ten pastor, který, ten apoštol, který založil ten zbor, založil velký zbor, hej? Já nevím, no, tisíce, deset, tisíce, no, jako velký zbor, hej. Ale nebylo to těch miliony, co je teraz, 5 milionů, 10, hej. No a keď byl starý, tak povedal svým učeníkom, všetko predajte a doneste peněze. A jediný Enoch to urobil. Víš? Jediný to urobil, tak on právě dobře. Na to je Boží ruka, dal mu zbor a tak, tak to. Ale teď vám prostě nehovorím, abyste všetky, všetko predali. Já vám hovorím, že nemůžeš nechat Boha, aby se nezastaral do tvojich financí. když necháš svoje finance mimo božího systému, budeš mít svoje financie. Pravděpodobně nezomřeš od hladu, hej? lebo, ne, jako nějak, nějak, prežiješ, ale nebudeš v tom systému těch velkých věcí. Kdo, kdo, pochopil, co jsem povedal? Dobré, e, e, takže já si myslím, že, že e, e, keď k tebe Boh prehovorí, dobře, úplně reálně, hej, budeš hledat pána a Boh sa ti prihovorí, zaťuká na těba. Když byl první post, prvý post, když jsme mali 10 dní poctivo, tak já jsem asi sedmý den mal úplně strašný zážitok. Lebo já jsem viděl, jako to je vážné, že že, já se vás nechci vyděsit, ale tak tak e, mi to přišlo nějak, jak je to strašně vážné, lebo se hrá o lidské duše. Jedná se o spasení alebo o zatratení, já jsem viděl velký apel na to, aby jsme zobrali věci vážně. který jsem velmi neviděl, jak na to reagovat, ale je fakt, že jsem, že jsem uh, skutečně... Uh, nebylo mi všechno jedno, jako se hovorí. Hej? Že jsem prostě, prože, že je to vážné, že musíme pracovat a, a skutečně, uh, skutečně se pustit do práce. Dobře, prosím vás, nejlepší... nejlepší Příklad je skutečně Jakob. Já jsem vravil, že Abraham se stal velkým tím, že išel. Izák tím, že zasial tam, kde mal zasát. Potom Jakob se stal velký záhadným způsobem. To je 28 kapitola. asi to poznáte, a jsem to už hovoril, ale je to strašně důležité. Jakob bo, je velký muž patriarcha. Hej. A začal svoji dráhu, opakuje. Abraham byl velký tím, že poslouchal Boha, Izák byl velký tím, že poslouchal Boha, jinak by nebyli velký. Jakob, Jakob, urobil katastrofálnu chybu tím, že okradl svého bratra o požehnání, urobil ten, ten prevlek, to, to znáte, zobral, zobral, požehnání a vyšel. Hej. Potom je 28. kapitola a tam je navštívení od Boha. To je ten Betel. E, a e, David mal nějaký zážitok. A, a nemal taky, že, víte, je tam, že, že hrozné je to město. Lebo viděl aněle Boží, jak zastupují e, hore dole a vraví, toto není jiné jako dom Boží. Prostě to je, to je děra, do něba, Byl z toho úplně uveličený. Taký byl premohnutý že čo urobil, ještě nedostal žádný pokyn, ale, ale uh, uh, urobil to, sice Boh mu hovorí, že tuto zem, zem dám těbe, ale urobil zmluvu s Bohom. Takže, ak se ti Boh prihovorí, žiješ morální život, hladáš pána, kterým jsi který posobný, uh, uh, Boh se ti prihovorí, prosím tě úplně vážně, si to preber a urob zmluvy s Bohem. Zmluva s Bohem je něco také. Keď ty ma požehnáš, to hovorí Jakob, tak já ti volačo dám. Takže zmluva obsahuje něco, co samozřejmě my potřebujeme tu zmluvu. Lebo ten, kdo dává, je Boh. Takže úplně seriózně si přemysli, uh, uh, ako urobíš dohodu s Bohem, já jsem urobil a chystám se na to, že keď, boho, keď Boh ke mně bude hovorit a ukáže mi, co dělej k té témy velkosti a pozdvihnutí, že co to bude, zapíšem si to a urobím nějaké rozhodnutí. Prvé rozhodnutí je, že se budu postit a verte, že z mojej strany je to velké rozhodnutí. Ještě to, aby jsem se postil, hej? Po rozhodnutí je jedna věc, jedlo je druhá věc. není to dobré, že mi nabrali ten guláš teď raz večer. Kilamán modlí, modlíme se, přátelé. Dio šene menkerele dio sopa pahaba, haleluja. Dio šo hovor k nám. Hovor ku každému. Hovor úplně ku každému. Hovor Kaďovi, Hovor k novoobrátěným, hovor k starším, k mladým lidem. My vyznáváme to, že veríme, že ty se můžeš přihovorit úplně každému. Prosím, aby si k nám hovoril tak, aby jsme rozumeli. Dej, aby tvoj služebník rozumel, keď pán bude hovorit. Haleluja. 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 Halleluja, Halleluja. A potom pokračování poznáte, ne? Velké pokračování. Jakob dojde do Chárana a roky, rokůce se narovnává jeho charakter, lebo skutečně okradl svoje brata, hej? Nerepta a robí dělej. A potom 38.10 je napísané, že jsem ukázal hospodin. Je to velmi zvláštní, lebo je tam napísané, že, že keď jsem pozdvihl svoje, svoje, oči v době, keď se páry stáro, hej, také, že pozdvihl oči a potom hovorí, Boh mi hovoril o vidění. Ne, v, vidění v sně. Čiže vidíte, že to je, že to je také zrušující. Ale vy, jako duchovní lidé, budete vědět, že se prihovará Boh. A budete hovorit, Jaro, Jaro, ty myslí mají seba a brata kapustu, Jaro. Jaro. Žádné prerodstvo nedostávám pro tě, vám A volá, ti ukáže, co máš robit. Možná ti ukáže poru, kde máš zasiať. Možná ti... Pozri se. Pozri se. Čo, čo je v tom desátém verši? Že Boh mu ukázal fintu na základě, který se dost, se stal jako velký. Čiže co se vám snaží vysvětlit? Bez tohto, co ti pově Boh, budeš mít priemerný život. Možná spokojený, ale až tak spokojený nebudeš. Lebo my potřebujeme z věcí, které jsme byli spokojní, tak přestaneme být. Potřebujeme nějakou novou forstač, nebo přece nebe je velké, ne? Amen. Imen. Amen. Či jako to ty, teraz ty Rusy hovorí. Dostal, dostal návod, lebo, končím, představil se mu pán a povedal, já jsem boh z po x rokoch. Ten boh, který zaťukal na jeho srdce, dávi, pardon, Jakob urobil zmluvy, povedz zmlu, slub, dohodu, a sysledově povedz zmluvu, slub, dohodu. A kdo má vyzerať, nevím. Někde to bude muset napísat, já nevím. Ale důležité, aby si nějaké rozhodnutí urobil. Keď zachráníš mojho syna z odpadlíctva, keď se mi podarí to a to, já budu verný v tom a tom. A Biblia hovorí, keď si dal sluby, sluby splň. Aby nebylo, že, že potom se ještě jako, jako klamár naděný. Ale, bratě ale, a sestry, Mám taky dojem, že už jsem se dostal na konec, že jsem skončil, ale myslím si, že to stačí, ne? Myslím si, že to je akurát. Kdyby jsem povedal méně, tak mě jste požehnaný. Kdyby jsem povedal viacej, možno jste požehnaný. <laughs> ale když to je takto akurát, tak je to akurát. Lebo já si myslím, že každý ví, co má robiť. Já? kdyby si dal mozek prepradej, že vybrat a, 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 a reštartovat, alebo reštartovat hej? to by bylo tak jako dobré. A dal bych tam... Ně, několik věcí bych dal. Za prvé, e, večná radost. Brr, <laughs> to by bylo krásné, ne, nádherné. No, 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 no. to, to by byl první gombík. Druhý gombík, lehko odpuštím všem. Pink! bratu. <laughs> Třetí gombík, vidět tu velkost a nezlaknout se od toho. Já vám povím, velké věci chcou velkých lidí a velký lidi mají velkého Boha. Van Fest není tak malá věc. Čiže pojďme tam, je to za dva týdny, nech počuju a to je iba začátek. Uh, budeme robit ty manifesty větší a větší, budeme kázat, budeme robit větší a větší, budeme přistavovat, budeme rozširovat, budeme rozširovat rodiny, budeš lepší manžel, nebudeš průměrný taky nudný Slovák, ale budeš zrušující partner. Ako to robíš, nevím, musíš začít vymyslet. <tějí> <laughs> Samozřejmě, Ty to je pro námi, ne? Hej, ty... Uh, uh, Nenabadám ani nic, tak nepovím nic. <laughs> Nech pán vám pově. Vidíte, i přídavok je požehnající, ne? Slava, například, co by si doplnil ještě? Co by si tak přidal? No nic, nebo není čo. <laughs>